Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobré dopoledne. Vítám vás na Festivalu demokracie a občanské společnosti Zlínské jaro. Každý rok se věnujeme tématům k občanské společnosti, k období totality a právě také médiím, což je to dnešní téma. Ten důvod je především z toho pohledu těch dezinformací, aby společnost věděla, jak dezinformacím čelit, ale máme na to tady také vždycky každý rok skvělé hosty, kteří mají jednak informace z pravidla z první ruky a jednak v médiích pracují. Mezi ty dnešní patří Petr Pospíchal, publicista a bývalý předseda Rady pro rozhlasové a televizní vysílání. Druhým naším dnešním hostem je pan Jaroslav Spurný, investigativní novinář a spoluzakladatel týdeníku Respekt. Na dnešní debatu byl taky ohlášený Jefim Fištejn, který se bohužel musel omluvit, takže to zvládneme takto ve třech. Já bych rád řekl taky k organizaci debaty. Na závěr budete mít prostor, respektive v poslední třetině, klást dotazy. My budeme se snažit tady probrat ta témata, co nejsvižněji, aby zbyl prostor na vás. A ta témata, co jsme dneska připravili, se týkají právě toho názvu, který je za mnou, čili cena pravdy. Já bych na začátek se rád věnoval té ceně, kterou museli lidé platit za totality u nás, ti, kteří se rozhodli pátrat po svobodě, případně ji zveřejňovat. A právě proto tady máme ty dnešní hosty, protože oba byli zapojeni do psaní, tisku nebo distribuce samizdatu, tedy za totality zakázaných textů. Jaroslav Spurný opustil střední průmyslovou školu v Břeclavi před maturitou a vedení jste napsal, že je to z důvodu porušování lidských práv ve škole, jak jsem se dočetl. Můžete nám přiblížit, o co šlo? To bylo dlouhé povídání. Prostě studoval jsem na škole, kde byl ředitel voják, plukovník, který byl, dneska by se řeklo, za obtěžování žen vyhozen z vojenské akademie, přišel na naši školu a zavedl tam skutečně tvrdou komunistickou drezuru, se dá říct. A já, protože jsem hodně četl a moc jsme si spolu nerozuměli a vůbec jsem se mu nelíbil a hodně jsem mu odporoval, tak jsem procházel tou školou tak docela těžce, trojky schování a podobně. A prostě ve čtvrtém ročníku jsem věděl, že se musím rozhodnout, co dál. A bylo to v roce 1975, strašně dávno už, a já jsem pořádně ani nevěděl vlastně, co jsou to lidská práva, ale zaregistroval jsem, tehdy se podepisovala Helsinská úmluva o lidských právech, tak jsem to měl v hlavě tak zachycený. A tehdy navíc fungovalo něco, co bylo zvláštní, mě z té školy nemohl vyhodit. Byl zákaz vyhazování studentů, on mě mohl nechávat propadnout, dávat trojky schování, tak já jsem se rozhodl, že odejdu sám a prostě jsem řekl, že odcházím, on říkal, jak mi to napiš písemně, tak jsem napsal písemně, že odcházím ze školy prostě proto, že porušuje základnická práva, protože nemůžu vyjadřovat své názory. Což jsem o sobě byl akt, který trval pět minut, jenom jsem teda netušil, kam to povede a vedlo to k tomu, že během půl roku jsem se dostal do vězení a tím pádem byl můj osud narýsovaný. Do toho vězení jsem se dostal do velké míry s jeho přispěním, protože on měl dlouhé prsty a o tom teď už mluvit nechci, protože to je úplně jiný příběh. Ale já jsem si tehdy uvědomil, že žijí ve společnosti, která je plná lží, plná zbabělosti, plná pokrytectví a že já takový být nechci. A jediná možnost tehdy, jak se tomu bránit, bylo osobně se postavit a osobně se snažit, to pravda je hodně silné slovo, ale osobně se snažit mluvit o faktech, o tom, co se děje, jak se to děje, co je všechno zakázáno, žili jsme za ostnatým drátem, on se povídal takový vtip, se ptala malá holčička,
Tatínku, kdo žije za tím ostnatým drátem? On říká, my, dceruško, my. Prostě ten ostatní drát tam nebyl kvůli tomu, aby nás někdo napadl, ale kvůli tomu, aby jsme tu byli zavření. A prostě proti tomu všemu jsem se zbouřil a to v dalších 15 letech přineslo to, o čem mluvil tady Tomáš Pasterný, to, že jsem začal spolupracovat na vydávání zakázané literatury. V 80. letech u mě byla doma ilegální tiskárna, což je dost těžké si pod tím něco představit, ale tisklo se tam několik Lidové noviny, Revolver revue, což byla literární revue a další záležitosti. My se k tomu ještě dostaneme, tady jasný, k této části. Já bych ještě zůstal v těch studentských letech, protože přeci jenom jste byl při tomhle vašem rozhodnutí stejně staří jako ti lidé, co tady dnes sedí, a stejně tak starý byl Petr Pospíchal, který to ještě dotáhl k dokonalosti, protože byl zatčen přímo ve škole a v 18 letech odsouzen a uvězněn. Můžete nějak popsat ty okolnosti? Bylo to teda za tu pravdu? Tak to je vždycky takový zjednodušení, ale samozřejmě ten příběh se nedá dostat do nějaké jedné věty. Že? No tak jednak vás tady vítám teda, jo, sebe nevítám, protože už je to čtvrtá debata teď v té sérii. No, tak snad to pro vás bude zajímavý. Já jsem se učil tiskařem, já jsem nebyl na klasické střední škole, která by byla zakončena maturitou, takže to byl učební obor a jsou o dva roky mladší než tady kolega, takže o tři, asi tak. A takže v tom učení teda v té době vyšla Charta 77 jako takový dokument teda těch odpůrců režimu a dovolávala se lidských práv a ochrany lidských práv a dovolávala se dialogu i s těmi, kteří ten dialog vést nechtěli, čili s tou státní mocí, a celý ten dokument byl vlastně velmi principiální, pokud je o lidská práva a o občanská práva. Mně se to zdálo, mně tehdy bylo necelých 17, no tak se mi to zdálo jako úplně přesně to, co je potřeba. Proč? No protože v těch 70. letech to se těžko popisuje, ale ta realita byla taková, ten svět, ve kterém jsme žili, myslím, že tady Jarda to taky vlastně musel vnímat podobně, ten svět byl takový šedivý a nebyla v něm vůbec žádná budoucnost, jakoby vůbec neběžel čas, prostě se vlastně vůbec nic nedělo. Byla to, krom toho, že to bylo nesmírně nudná doba, tak to byla taky doba neobyčejně depresivní a taková beznadějná hodně. No. A mě teda ten dokument Charty 77 přišel hodně důležitý. Já jsem ho slyšel někde z rádia ze zahraničí, čili z Hlasu Ameriky, z českého vysílání, a pak jsem se po něm začal pídit teda na papíře. To bylo možné získat jenom tím, že ho lidé rozepisovali na psacích strojích ten dokument, a tak jsem sehnal, pak jsem se seznamoval s těmi chartisty, pak jsem si říkal, no tak to nestačí jenom se seznovat s chartisty, ale třeba něco dělat, tak jsem začal pořádat různé kulturní akce po bytech, jo, tak si to zkuste představit, ono to dneska možná tak asi by nefungovalo, ale prostě jsem někoho zajímavého sehnal, já jsem bydlel v Brně tedy, sehnal jsem v Praze někoho zajímavého, zorganizoval jsem v nějakém bytě, vždycky se někdo nabídl, že půjčí na to ten byt, jsem zorganizoval nějakou akci kulturní, třeba takový minikoncert, nebo nějakou přednášku, nebo nějaký kulturní vystoupení, no a tam se sešlo třeba 30-40 lidí, a tak takovýhle akce jsem pořádal, no a taky jsem potom teda převážel různé informace mezi Prahou a Brnem, mezi těmi disidenty, a komunikoval jsem se spoustou lidí, rozšiřoval jsem sami za tvojí publikace, no dělal jsem zkrátka, co se dalo, já jsem takový agilní člověk, když se rozhodnu něco dělat, no a takže si mě celkem brzo ta tajná policie, ta státní bezpečnost všimla, někdy v květnu
14 dní po mých 18. narozeninách v květnu 78 mě prostě zatkli jako a jsem normálně ve vazbě a tři čtvrtě roku, což teda musím říct, že nebylo úplně příjemný, taková trošku klaustrofobie z toho, ale dostal jsem 11 měsíců trestu, protože mě soudili jako kdybych byl mladistvej, protože jo, no. A tak co na to říct, jo, tak asi nejvíc mě potěšilo, že se to vězení dá vydržet a že jsem tam na nikoho nic neřekl a tak, no, tak. Pak se podobná situace ještě párkrát v životě opakovala, ale to už zase. Já bych možná u té charty ještě zůstal, protože chartu jste podepsali oba. Pro vaši představu chtělo to teda tehdy velkou odvahu, protože komunisté to neodpouštěli a o každém věděli. V tom prvním sledu, v tom lednu, pro ten leden 77 bylo ochotno podepsat chartu jen 242 lidí a do revoluce bylo celkem 1900 signatářů, takže jenom pro kontext toho, kolik lidí bylo ochotno proti režimu nějakým způsobem vystoupit. Potom, co jste tu chartu podepsali, jak se odvíjely vaše životy, kdybyste měli nějak charakterizovat ty praktiky té moci v tom období do té revoluce, co na vás bylo použito a jak se vám vlastně žilo po tom podpisu? Tak ono to vlastně nebylo až tak úplně zlé, protože pokud to člověk čekal, pokud člověk věděl, že vystupuje ze všech možných komfortních zón toho režimu, tak se to dalo vydržet. Já jsem samozřejmě se oženil, měl jsem dvě malé děti, bylo to hodně nepříjemné kvůli ním, protože děti disidentů, signatářů 77 neměli příliš velkou budoucnost. To byla první věc. Druhá věc, to bylo neustále napětí, protože často jsme chodili k výslechům, často se nás ptali na naprosto nesmyslné věci, často je zajímalo, co se děje v okolí, byli lidi, kteří na nás donášeli, tohle bylo nepříjemné. Bylo také nepříjemné, když jste dělali, když jsem třeba tisknul a rozšiřoval, což byla vždycky nějaká skupina lidí, ty knihy, případně nějaké samizdatové časopisy a měl jsem doma z západu propašovanou kopírku, tak samozřejmě tam hrozilo každý den nějaké zatčení a nebylo moc složité pro tu státní bezpečnost prostě najít důkazy proti tomu, že dělám nějakou podvratnou činnost. Takže to napětí bylo nepříjemné. Na druhou stranu to přinášelo jednu věc a o tom víš asi hodně, protože mezi těmi disidenty to byla komunita, která si vzájemně velmi pomáhala a byl tam obrovský spolech. A zároveň tam fungovalo to slovo, které často padá, ta pravda, ta fakta, ta chuť se dozvědět, jak věci fungují, ta chuť to sdělit ostatním. A tady tohle vlastně přebíjelo veškerá ta rizika. Ono to samozřejmě přinášelo domovní prohlídky, že k vám přišli, nebo si vás pozvali na výslech, když byli děti ve škole a udělali vám takzvanou tajnou domovní prohlídku, že tam něco hledali, ale upřímně řečeno po tom půl roce vězení, byl jsem kratší dobu, už jsem nikdy nezažil žádný brutální nátlak, byť lidi z mého okolí v tom vězení končili nebo byli zadržováni opakovaně na 24 hodin, 48 hodin, což bylo strašně nepříjemné. Já jsem se prostě musel smířit s tím, že budu dělat práci. Já jsem bydlel nějakou dobu ve Zlíně, asi 5 let, na přelomu 70. a 80. let, že a tady jsem se živil zapisováním elektřiny a když jsem se přesíval do Prahy, tak jsem mil okna. Jako víc jsem toho udělat nemohl a to byla ještě práce, kterou jsem dostal tak nějak v vozovkách z milosti. Prostě proto, protože už nic horšího nebylo. Ještě se možná mohl jít kopat do nějaké firmy, ale ty se spíš tady těm lidem vyhýbali, protože mítí okem byla samotářská práce a já jsem jaksi nemohl působit na kolektiv pracovníků a nemohl jsem vést podvratnou činnost, kdežto kdybych dělal třeba s kopáčema nebo se zedníkama, tak tam už byli nějaký lidi a ti estebáci a ten režim měl strach, že prostě je budu navádět nějaké protistátní činnosti. No, tak mám nějak pokračovat za sebe, jo. No, tak to období, řekněme, abychom měli představu, tak třeba to období těch represí pro mě, pro nás trvalo těch
já nevím, od toho 77. do konce roku 89, čili nějakých 12-13 let, tak ono to pro mladého člověka není úplně málo, jako jo, to je prostě vlastně velká část toho života, jako člověk vnímal, že jo. A takže pro mě to znamenalo taky takhle, no, tak občas nějaká domovní prohlídka, nějaký zatčení, to bylo velmi nevypočitelné, bylo to, stávalo se to někdy často, někdy méně. No, hodně často jsem byl tak jako viditelně sledován těmi příslušníky té státní bezpečnosti, jakože prostě jsem vyšel z domu a chodili za mnou úplně všude a to, nebo dokonce i seděli přímo před mým bytem, si vzali stoleček a židličky a seděli tam a kdokoliv tam přišel, tak buď to nepustili, nebo zapisovali. Nejrůznější situace se staly, to bylo vždycky tohleto nárazově, ale třeba 2-3 měsíce to trvalo, jo, takovýhle úplně jako na tělo hlídání, no. Takže to prostě to bych asi musel napsat paměti, což bych asi někdy chtěl udělat, no. Ale říct, že to bylo nepříjemné, vlastně nevyjadřuje tu podstatu věci, protože zároveň člověk trošku měl pocit, že to, co dělá, je prostě důležitý a že když mluvíme o lidských právech, tak to nemá být jenom taková nějaká intelektuální debata o nějakým tématu, ale že to je téma, který vyžaduje nějakou tu osobní záruku, nějaký ten osobní vklad, nějakou oběť, něco, co tomu člověk prostě obětuje, protože to stojí za to. A to bylo přesně tohle. No. Tak já jsem pak ještě dvakrát se dostal do vězení, takže celkem jsem byl asi 3 roky ve vězení. Já jsem třeba se hodně věnoval tomu, že jsem zhromažďoval údaje o pronásledovaných lidech a stál jsem se pak členem výboru na obranu nespravedlivě stíhaných, takže jsme se snažili zhromažďovat ty údaje, publikovat je i teda u nás, i různými cestami ve světě. Těch aktivit byla celá řada, pak jsem propojoval mezinárodně nějaké informace z těch států okolo nás, který byl ve stejné podobné situaci. Organizoval jsem schůzky s polskými disidenty na hranicích. Bylo toho prostě hodně moc a nedá se to teď takhle rychle všechno říct, ale ani to není úplně důležitý. Prostě jsme se snažili udělat maximum, když už jsme tomu tolik obětovali. No. A jinak pokud jde o práci, tak to jsem taky dělal nějaký dělnický zaměstnání a prostě pracoval jsem rukama celkem ve svém životě vlastně 15 let. No, tak. Já jenom pro vysvětlenou, ono možná nepadla ta podstata, tady se mluví o brutalitě toho režimu, ale tam vlastně bylo zakázané, já nebudu říkat téměř všechno, ale bylo povoleno jenom to, co chtěl povolit režim. A samozřejmě pokud šlo o kulturu, tak já připomenu jeden koncert z roku 81, který byl původně povolený, potom ho komunisté zakázali, ale zakázali ho pozdě, ti lidé tam jeli a začali rozhánět policajti a začali rozhánět hodně nevybíravým způsobem, prostě mlátili a tak dále, ale co bylo horší, já mi jsem o tom psal pro VONS, pro výbor pro na obranu neoprávněně stíhaných a oni zatkli 21 lidí ve vašem věku a všechny obvinili z výtržnosti, všichni ti lidé skončili ve vězení, ve vazbě, byli souzeni, ono se to potom nepodařilo dotáhnout do konce. Nebo jsem měl přítele, to bylo taky v 80. letech, který měl u sebe tři knihy, které vyšly v Československu, ovšem vyšly v 60. letech a potom později byly zakázané. A při náhodné kontrole to policajti zjistili, no a on se za to dostal také do vězení. Prostě proto, protože mu prokázal, že tyhle knihy půjčil třem dalším lidem, a to už půjčil nějaké skupině a už dělal nějakou podvratnou činnost. A takových věcí by se tady dalo vyjmenovávat strašně, strašně moc. Ten strach toho režimu z té svobody byl tak velký, že opravdu zakazoval všechno. A my jsme se snažili dělat něco málo, co těm lidem přibližovalo to, co bylo zakazováno. To bylo strašně podstatné. Já ještě řeknu dvě úplně detaily. Jedna, která, když my třeba při různých příležitostech často mluvíme o právním státu, tak o potřebě záruky práva, tak vlastně protože máme tu zkušenost s tou naprostou svévolí té státní moci, která prostě si dovolovala různé věci, protože mohla, jo, bez nějakého většího
důvodu, bez opory v právu. Prostě mohli si na nás dovolovat, tak to dělali, jo, a na právo příliš nehleděli. Proto je důležité mluvit o právním státu, o právních zárukách a o právních institucích. No a ta druhá věc, jenom tak jako doplním, vlastně my jsme se taky asi hodně často báli, jo. Nechci mluvit za Jardu, ale to celkem si to trochu odhadnout, že to měl stejný, ale prostě jsme se rozhodli konat tak, jako bychom se nebáli. Já si myslím, že pro přiblížení toho, jak se šířila pravda v autoritářských režimech nebo totalitních zemích, to může stačit. Já bych se posunul dál. Je třeba si uvědomit ale, že ty autoritářské země tu stále jsou, čili to, co vy popisujete jako zážitky z minulosti, tak jsou přítomným prožitkem mnoha lidí po světě. Třeba v Rusku od 90. let bylo zavražděno už přes 80 novinářů. Tak to jenom pro kontext. Když bychom se posunuli k tomu fungování novináři v demokratických zemích, tedy do té přítomnosti, případně tady v kontextu těch posledních třech dekád, tak tady je zajištěna dělba moci mezi tu moc výkonnou, tedy vládu, zákonodárnou, parlament a soudní. A média jsou pak označovaná jako za tu čtvrtou moc, za to hlídacího psa demokracie. Čelí ale často útokům, a k tomu jsem se chtěl právě dopracovat, zpravidla ze strany politiků, kterým se ta kontrola těch médií nelíbí. Protože někdo upozorňuje na ty chyby těch politiků, na přešlapy, případně korupční jednání. A právě ta média pak jsou často příčinou konce mnohých politiků taky. Což je právě ta hrozba pro toho politika a obrací se pak proti tomu novináři. Nejznámějším příkladem je aféra Watergate, kde jenom připomenu, že šlo o to, že republikánská vláda v čele s prezidentem Nixonem tak teda poslala do kanceláří demokratických politiků své, nebo tajné služby, aby tam vyšťourali nějaké dokumenty a nainstalovali hlavně tedy odposlechy. Díky novinářům, kteří toto celé rozkryli, tak po nějaké době byl donucen prezident Nixon rezignovat. Já tady to uvádím i z toho důvodu, že žijeme v České republice, kde často můžete slyšet z médií útoky politiků na právě ta média, když novinář se zeptá politika nějakou otázku, tak on odpoví útokem na toho novináře, co se ptá. Expert na to byl Václav Klaus, nakonec i Miloš Zeman, a teď tedy dost nevybíravě Andrej Babiš, a všichni vlastně jmenovaní kritizují práci médií, které jednají na objednávku někoho a píší lži, teda díky tomu, že někdo si to novináře objednal. Já jsem to považoval za nutné takhle uvést ten kontext a nejdříve bych se zeptal na ta média, které jsou jako pod tím největším útokem, a to veřejnoprávní na Českou televizi, na Český rozhlas. Zveřejňují tedy lži, jak podle vás, teda jak hovoří o nich Andrej Babiš, jsou tedy provládní ta média teď v tomto kontextu, jestli můžu. No tak ono, u těch politiků je trošku problém, že se u té moci střídají, že? Takže ono jako... jako Babiš byl předsedou vlády, předtím jsem financí, teď je v opozici, no, jako já bych asi na to taky trošku doporučoval nebrat úplně každá slova vážně a doslovně, protože trošku to je takový přebíjení se v těch výrocích a přepalování toho tématu. Nevím, co si myslí Babiš, v životě jsem ho neviděl, ale předpokládám, že si to úplně nemyslí, prostě, že jenom přepaluje trošku to téma. Ta Česká televize, Český rozhlas je na tom podobně, tak si myslím, že má velice vysoký profesionální standardy, že se chová velice dobře vůči těm tématům. Samozřejmě kritičtí můžeme občas být k nějakému výběru témat, k agendě, to určitě, a jako taky dosáhnout přesné vyváženosti asi není úplně snadný,
Taky třeba proto, že právě vždycky chtě nechtě ta vláda trošku preferovaná v těch médiích je jednoduše, protože musí vysvětlovat svoje záměry. Je to prostě velký problém, který se řeší stále, ale v České republice ho vůči těm médiím, tahle média ho řeší, myslím, velice dobře a o moc líp to ani nejde, takže myslím, že Česká televize je v dobrým stavu, zvládá vysílání a že za ty peníze, které teda platíme měsíčně, takže dostáváme opravdu jako hodně. No. Já to možná ještě upřesním pro pana Spurného, protože jde také o to, že čelíme dezinformacím, že tu je nějaký vliv ruské propagandy a že když čelný politik spochybňuje vlastně kredit těch médií, tak tím způsobem vlastně říká té společnosti, že vlastně není to ten kvalitní zdroj a že pravda neexistuje. A tak z toho důvodu to beru jako za nebezpečné ze strany toho lídra politické strany. No já bych, ano, to jste řekl dobře, ono točí jako na rozdíl od toho komunistického režimu, tak ti politici na nás nemají žádný páky. Oni by samozřejmě byli rádi, a nejen politici, ale i mocní podnikatelé, řada lidí, které má lobbysté, kteří mají neformální vliv, tak by byli rádi, kdybychom o nich psali dobře. Akorát, že nám to nemůžou rozkázat. A my to dělat nemusíme. My si můžeme psát, jak chceme. A tady je několik možností, jak nás můžou zastavovat. Jedna z možností jsou ty nevybíravé útoky, prostě pan Spurný nepíše pravdu a tak dále, aniž by to prokazovali. A druhá věc, a ta je právě nebezpečná, protože oni zjistili ti mocní, což je hodně velká skupina lidí, který má nějaký zájmy, který se snaží prosadit, tak vědí, že ty novináře nezastaví, proto se snaží znevěrohodnit. Ale protože nedokáží znevěrohodnit konkrétního novináře, protože to by museli prokázat, že píše nějakou nepravdu, že si něco vymýšlí, oni se to často pokouší, ale téměř nikdy se jim to nepodaří, tak znevěrohodňují ta média jaksi globálně, jaksi ze vším všudy, protože to je strašně jednoduchý. Je strašně jednoduchý říct, nevěřte médiím, nepíší pravdu, někomu slouží vládě, slouží oligarchům, slouží, já nevím, zájmům energetického průmyslu, slouží tady tomuhle, a lidi si říkají, a nebude na tom něco pravdy, není, když má někdo takového majitele, tak není, nepíše pro něj a tak dál. A najednou se to začne spochybňovat. A svoboda slova je jeden z opravdu základních pilířů demokracie. Pokud nebudete moci říkat své vlastní názory, tak s tou zemí to půjde velmi rychle od 10-5. Tady je jeden historický důkaz v 68. po přepadení Československa, po okupaci Československa Sovětským svazem a dalšími vojsky Varšavské smlouvy. Tu média psala nějakou dobu pravdu, asi 14 dnů. Po 14 dnech vláda podepsala cenzuru. To znamená, že se začalo kontrolovat, co se píše. A začala upadat nejen ta média, ale začala upadat ta jistá volnost, ale strašně rychle. Začala upadat ta volnost a možnost dozvídat se informace od té společnosti a ta společnost strašně rychle rezignovala. Pokud ta společnost nemá možnost otevřeně debatovat a inspirátory a motory tyhle debaty bývají velmi často novináři, tak to prostě je špatné. Proto jsou tady ty tlaky na ty novináře, na to znevěrohodnění celé té scény. U těch dezinformátorů nebo u populistických politiků je to ještě horší. Ti opravdu potřebují, aby ta demokracie nefungovala tak, jako má, protože potom budou moci používat metody, které používají, a ty jsou často postaveny na manipulaci, na polopravdách, na lžích, na využívání strachu, podobných záležitostech. No to jste mi v podstatě dal prostor další otázce, protože krom těch veřejnoprávních médií tady máme ta soukromá. A tam je otázka teda míry té svobody těch novinářů ve vztahu k tomu vlastníkovi toho média, protože se teda nabízí otázka, proč by ten vlastník nechtěl, aby se psalo tak, jak on chce, a tu svobodu těm novinářům nezačal omezovat. V tu chvíli teda je to otázka, jestli to je teda spíše cena lží, než cena pravdy. Jak to máme se soukromými médii u nás? Jestli se můžu zeptat na pana Pospíchala. No tak já bych to ještě vlastně možná uvedl tím, že obecně ta
takzvaná pluralita médií znamená, že se k nám mají dostávat různé názory. Jo? Názory, s kterými tak intuitivně souhlasíme, i názory, s kterými intuitivně nesouhlasíme. Máme si z nich mít možnost vybrat. Jo? Čili to taky předpokládá, že budeme dostatečně kritičtí a že budeme přemýšlet nad tím, co čteme, a nebudeme to přijímat jako hotovou věc a budeme se snažit se v těch tématech, která nás zajímají, orientovat a vědět o tom aspoň tolik, abychom byli schopni posoudit, jestli ten článek je pravdivý nebo ne. Takže hodně z toho záleží na nás. To není jenom věc těch novinářů. Jo? Pak je takový obecný pravidlo, který platí samozřejmě především v tom soukromém prostředí vydavatelů, že vždycky větší záruku má článek, řekněme, který je podepsaný někým a za který někdo ručí, jako za který ručí instituce toho vydavatele, šéfredaktor, jo? Čili když se dotkne ten článek vás osobně a budete žalovat, tak abyste se mohli domoci nějaký omluvy, opravy, tak to je důležitý, aby tam někdo byl podepsaný, ne že to je anonymní informace, která někde koluje, proti té se nedá bránit. To je v tom prostředí hodně důležitý. No a pokud je o soukromá média, média vlastněná, tedy řekněme soukromými vlastníky jakéhokoliv typu, no tak zase svět je vždycky složitější, že? Jistě, že mnozí vydavatelé, vlastníci můžou mít zájem, aby se o něčem psalo víc, o něčem míň, aby se něco potlačovalo, aby se něco zvýrazňovalo. No, tady zase hodně záleží na dvou věcech. Jednak na těch novinářích samotných, aby to byly takové osobnosti, které to prostě nepřipustí a kteří radši řeknou, v tom případě já s tím vlastníkem nebudu spolupracovat a půjdu do jiného média. No a kromě novinářů, ale taky záleží na legislativě, na tom, jak jsou tvořeny zákony, jak se těmi zákony dá vymáhat nějaká redakční nezávislost. Osobně si myslím, že velké peníze jsou v médiích vždycky problém. Jo? Ale my si můžeme tak jako pracovně ty média rozdělit na zábavní média a informační, nebo názorová, tak tam už jako asi budeme cítit, že zábavní média, tam ty peníze nebudou takový problém, můžeme se na to nekoukat a bavit se třeba vyšíváním, ale u těch médií informačních a názorových to teda problém jako je a já to jako problém pociťuju. Tam podle mě velké peníze prostě být nemají a nemají tam být vlastníky lidé, kteří mají zřetelný, definovaný ekonomický zájem na nějakém odvětví. Pro mě osobně je to důležité. Já ještě upřesním pro pana Spurného ten dotaz. Jak je to s vydavatelstvím Akademia? Vy jste vlastně, pardon, Ekonomia. Vy jste s respektem pod tou ekonomií, Babiš často útočí na to, že jsou to ta Bakalova média, Bakal vlastně ne média, která teda píší přesně tak, jak pan Bakala chce, tak nám to můžete přiblížit, jaké podmínky pro práci máte? Já začnu maličko ze široka, ale jen maličko. Samozřejmě, já když jsem tuhle práci dělal v Dizentu a za tuhle práci mě hrozilo vězení, tak nebudu měnit názor kvůli jakémukoliv bohatému vydavateli, který má jakýkoliv názor a jakoukoliv potřebu. My máme výhodu jako Respekt, že jsme vznikli v podstatě 20. listopadu 89, čili 3 dny po revoluci a vznikli jsme na základě nějakých disidentů. A máme druhou výhodu, že protože jsme byli první, tak jsme do jisté míry v téhle zemi určovali dlouhá léta tón té žurnalistiky. A protože jsme vycházeli z nějakých hodnot, který nám přinesl ten dizent, tak ty hodnoty chceme uhájit. To znamená, že v Respektu to máme postavený tak. Ono jako pan Bakal nás vlastní 15 let, předtím jsme 18 let fungovali jinak. První jsme se vlastnili sami, pak částečně nás vlastnil Karel Schwarzenberg, který když šel do politiky, tak politik nemůže vlastnit média, tak to prodal Zdenku Bakalovi. Ale tam je podstatný, jak vás ten oligarcha bere a co ten novinář chce. A prostě my máme podepsanou s vydavatelem dohodu a má to většina seriózních médií o tom, že nesmí do psaní našich článků mluvit. Tam on má přesně vymezené pravomoce, ty pravomoce jsou především finanční a jediný, co z redakcí může, tak jmenovat šéfredaktora.
pan Bakala jmenoval jednoho šéfredaktora, kterého jsme si přáli my, a ten šéfredaktor je tam dodnes. Což je jistý důkaz, že tady tenhle majitel do naší práce nemluví. A já si osobně neumím představit, jak v Respektu, tak v médiích, které znám, třeba Deník N, aktuálně Hospodářské noviny, mohl bych pokračovat asi dál, že ti novináři, kteří tam pracují, že by si do své práce nechali jakýmkoliv způsobem mluvit, nebo že by dokonce brali při svém psaní ohled na svého majitele. Vy se dozvídáte fakta a moje vnitřní potřeba je ta fakta, pokud vím, že jsou ve veřejném zájmu, tak je zveřejnit v co největším kontextu, abych vám toho co nejvíc řekl. Moje jedna z mých hlavních vlastností je zvědavost a předpokládám, že většina světa je zvědavá a je to základ a většina, já se ptám proč a předpokládám, že naši čtenáři se ptají proč, že veřejnost se ptá proč a snažím se svou prací na tyhle otázky odpovídat bez ohledu na to, co to komu přinese, co to komu vezme. A tady tohle je jenom můj názor, asi se o tom dá debatovat, ale já, když se podívám na žurnalistiku v postkomunistických zemích, ale i v zemích na západ, tak si myslím, že česká novinařina, zejména investigativní novinařina, a vím to ze spolupráce se zahraničními novináři, patří k těm nejlepším v Evropě. Je jen málo zemí, kde by to ti novináři dělali podobně jako my. Velká Británie samozřejmě, tam je to jasný, v Německu taky, ale potom v těch ostatních zemích už je to srovnatelné. Dokázali jsme si v Česku, a to si málo kdo uvědomuje, opravdu uhájit velkou svobodu médií, přesto soukromé vlastnictví, dokázali jsme uhájit před politiky veřejnoprávní média, Českou televizi, Český rozhlas a funguje to. Na rozdíl od Maďarska, velké tlaky jsou na Slovensku, velké tlaky jsou v Polsku, o dalších zemích už ani mluvit nebudu, protože tam je to ještě mnohem horší. Takže já jsem vlastně pyšný, že pracuji v novinářské společnosti, které se podařilo do velké míry tu seriózní novinářskou svobodu tady v téhle zemi zachovat. Ještě tady máme jiný ty vlastníka a to je to, že tedy poslední dekáda u nás, že se tím vlastníkem stane politik. Takže bohatý člověk, který koupí média, vstoupí do politiky, to jste, myslím, včera říkal, že definice oligarchy, tak v tu chvíli ty tlaky budou a zároveň zájmy tlačit na obsah toho média budou zřejmě daleko větší. Andrej Babiš se dušoval, že do obsahu Mladé fronty a Lidových novin nezasahuje, že navíc přeci to dal do nějakého svěřenského fondu. Já tady jenom poprosím o jedno krátké video s Andrejem Babiše, s Markem Přibylem, což byl novinář Mladé fronty, a právě na jednání, které bylo nahrané, tak to z té nahrávky vyplynulo, že ty zásahy Andreje Babiše do obsahu byly. Prosím o zhasnutí v sále. A je to prý hlavní důvod, proč Ludvík nastoupil na toho ministra. Jakže hlavní důvod? No, protože že ho vydíral. Ne, že ho vydíral, ale utekl tam teď. Myslím, no, ale zatím s tím nemáme, jakoby, můžu to předat vám. Já bych se teďka nedal. Nedával byste to vůbec. Já bych si to nechal až na... Dobře. Na příští rok, jako. Tak si to necháme na příští rok, jak jste říkali, že chcete... Trošičku pomoci, tohle udělám velice rád, protože to jsou tamto, na tom zbohatli neuvěřitelně. Tohle. No jasně. Nikdy jste nechtěl po Marku Přibylovi, aby některá témata, která ale on vám přinesl, já s aby je Markem noviny, Přibylem jsem se možná aby potkal, je ty noviny ale já to s vámi nebudu řešit. Nezveřejňovali, aby je nechali na později. Já vám říkám, nikdy jste o tom že nemluvil. Je to součást kampaně. Jako, a že je na mě jedna... Jestli byste nám mohl potvrdit, jestli ne, to ale, je nebo není autentická nahrávka. Ale těch lží o mě bylo X.
Jako. Dobře, a možno to sestříhali, že tam mám nějaké, nějaký hlas. Jestli to je, nebo není sestříhané. Říkám, že se k tomu nebudu vyjádřovat, protože je to manipulace a já to odmítám. Manipulace a nech, koho? Ale nechte to na policii. Proč to chcete vyšetřovat? Jistě úplně stejná, jak poslanecká sněmovna, která vy tu nahrazujete policii. Koho nahrazujete policii? Já jsem vám řekla, že... Necháme policii, aby vyšetřila, kdo ty, jak ty nahrávky vznikly. No, tak nech to vyšetří každý a já vám říkám, že to manipulace, to odmítám. Scházíte se ještě s novináři z jiných novin? Já se nebudu scházet se žádným novinářem z Mafry. Už nikdy v životě. Co ta aféra proběhla, je to už nějaký rok, co na ně říkáte, o čem vypovídá nebo vypovídala? Jestli můžu teda nejdřív zase Petra Pospíchala. No tak vypovídá, je to? Jo. Tak vypovídá teda taky samozřejmě o Babišovi samotném, no, prostě člověk, který má pocit, že může všechno, že má obrovskou sílu, zároveň je evidentně trošku naivní a zároveň jako trochu bohorovný, no, tak je v tom trošku příliš takových zvláštních vlastností. Samozřejmě pro tu demokracii to je hodně nebezpečná věc, ale já bych rád řekl, že nebezpečný obecně, když prostě bohatí lidé se zájmy mají vlastní média. Že to v takovém případě je ještě značně nebezpečnější, no to je zřejmý, protože ten člověk ještě je aktivní politik k tomu všemu a vstupuje nejenom do těch svých zájmů obecných, ale taky do každodenní agendy. V tom to je samozřejmě velmi nebezpečné. No, jako... Už ten stav trvá několik let. Myslím, že se to řešení pro tenhle případ najde tady v České republice dost těžko, ale Evropská unie teda chystá legislativu, která opravdu by to měla v řádu, řekněme, do jednoho roku už tenhle problém vyřešit úplně, protože to prostě nebude možné, aby aktivní politik vlastnil média a půjde to až na úroveň poslanců. Jo, čili nikoli jenom výkonné moci ministrů, předsedu vlády, ale až na úroveň poslanců a nebude moc podle toho návrhu, já jsem se na to ráno díval po naší včerejší debatě, nebude moc žádný poslanec, senátor a tak dále, pak ve řadě vyjmenovaných funkcí výkonné moci nebude smět vlastnit více než 25% nějakého média a nebude smět s těmi 25% se podílet na rozhodnutích toho vydavatele. Vůbec. Jo? Čili Unie si s tím poradí. Problém vždycky je dostat to až na tu úroveň té Evropské unie, ale ukázalo se, že ten problém je v řadě zemí, že to není jenom tady Babiš a Berlusconi, který před pár dny umřel, ale že to prostě je docela zásadní problém, řekněme, ve více než polovině států Unie. No, ten případ tady toho Marka Přibyla byl dost zoufalý. Marek Přibyl sám o sobě je dost velký dobrodruh a Andrej Babiš ukázal naprostou opravdu naivitu a hloupost, že se s ním tady o tom nebavil. Jako z toho, že za prvý politik nemůže vlastnit média, v demokracii to není možný, protože my tady máme takový systém ochrany té demokracie a v okamžiku, kdy politik, který sám o sobě má obrovskou moc, může spolupracovat na tvorbě zákonů, může vydávat různá usnesení, může vydávat různé ministerské příkazy a tak dál. A když ještě vlastní média, která začnou psát, která by mohla začat psát o tom, že to vlastně dělá dobře, i když je to špatně, tak je nebezpečí vždycky. I kdyby ten politik, který vlastní to médium, do toho média nikdy nějak nezasahoval, tak vždycky tu je podezření, že zasahovat může. To je prostě nepřijatelný vztah. To je nepřijatelný vztah, tak jako je nepřijatelný vztah mezi ohněm a vodou. Prostě není to možné. To je odporující se. Novinář, který pracuje v médiu a který je vlastněno politikem, tak se vždycky
celkem automaticky dostane do nějakého podezření, že s tím politikem nějak kooperuje. To není možné tady tohle v žádným způsobem. To, že Andrej Babiš ovlivňuje ta svá média, především Mladou frontu, to jako nemusíme dokazovat jenom tady tímhle rozhovorem, to prostě každý, kdo si to někdy otevře a čte si to a ví, o co jde, tak to pochopí, protože tam nevycházejí články, které by k němu byly kritické. Tam vycházejí články, které jsou k němu nebo k lidem, k jeho spolupracovníkům, k politikům ZANu velmi vstřícné. Novinář, když bude rozhovor s politikem, tak by měl být velmi přísný, měl by být k těm politikům velmi ostrý. Rozhovory, které vedou novináři v Mladé frontě s těmi politiky, s přízněnými, tak jsou velmi vstřícné, ve smyslu, jak se máte a vy jste teď napsali skvělý zákon a tak dál. A to prostě tu společnost křiví. Vlastně je strašně důležité, aby politik neměl jinou moc než tu politickou, než to právo, které má, a to je, jak si starat se o blaho toho státu, čili o naše blaho. On by neměl mít právo ani používat třeba své vlastní peníze na kampaně, nebo respektive použití těchto peněz na své vlastní kampaně by mělo být omezeno. Veškerý vliv, který má jako podnikatel, nebo jako lobista, nebo jako politik, by měl být omezen tady v tomto politickém souboji, protože by nebyl rovný. Protože kdokoliv z vás se může rozhodnout, že chce jít do politiky a měl by mít rovné právo na zvolení, tak jako má Andrej Babiš. Andrej Babiš má média, má peníze, má politickou stranu, má neformální moc a to není rovný přístup. A není to zdaleka běžné ve většině demokratických zemí. Možná jedna z mála zemí na západě, ve které opravdu fungovalo, byla ta Itálie. Já jenom dodám jeden takový aspekt, který jsme v tom nezmínili. To je, ten pojem se jmenuje skrytá agenda. Jo. Když takové médium vlastněné politikem otevře nějaký problém, tak musíte hnedka zbystřit a říct si, aha, pozor, co to znamená, že je tam nějaká nová problematika, nějaký nový téma a začít přemýšlet, jestli ten dotyčný nebude za 3, za 4 týdny, měsíce mít prsty v něčem, co s tím souvisí, jo? A ten problém to otevírání skrytých agent je obrovský nebezpečí pro demokracii, protože vlastně vždycky je ten vlastník tohoto typu o pár kroků napřed. Vy neznáte jeho záměry a dozvídáte se až postupně z toho, jak ta agenda se vyvíjí. Jo? Tak ono je trošku abstraktní a těžko se to vysvětluje na něčem konkrétním, ale považuji to za naprosto zásadní problém. Jde jenom o manipulaci. Novináři také často rozkrývají provázání politiku a biznisu. Dostanou se třeba na stopu nějakých zločineckých band, gangů a tak dál a ti samozřejmě se snaží potom nějakým způsobem bránit a může to skončit různými výhruškami těch novinářů. My jsme si tady v tom prostoru těch demokratických zemí dlouho nedokázali představit, že by docházelo taky k těm vraždám u nás, až do té vraždy Jána Kuciaka na Slovensku, což je teda ten případ z nedávné doby. Já jenom poprosím zase o záznam k tomu a zhasnutí v sále. Věděli jsme, že ta země je zkorumpovaná. Soudci, policie. Najvyšší soud, ústavný soud. Všetky tieto pozície boli úplne v rukách mafiánskej siete, ktorú vytvorili miestni oligarchovia. A vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej sa stala bodom zlomu. Kedy nám došlo, OK, teraz už sú schopní aj zabiť. Máj roku 2018, 5. mája mala byť svadba. A miesto svadby bol pohreb. Ja som na 100% přesvědčená, že vraždu Jána Kuciaka si objednal Marián Kočner. Jan Kuciak wrote extensively about his economic criminal activity. Lebo veľmi píšeš o veľmi zlých ľudí a ja sa veľmi bojím o teba. Ale môžete si byť istí, že začnem sa vám osobne, sa začnem pán Kuciak špeciálne venovať. A to je vražka? No lebo vám to hovorím, pokojne vám to hovorím, začnem sa venovať špeciálne.
vám, vaše osobe, vašej matke, vašmu osobi a vašim súrode. Ako náhle zistí. Som hrdý na svojich kolegov novinárov a novinárky, ktorí ráno odraz pochopili, ale ani tí najodvážnejší novinári nie sú sami spasiteľmi demokracie. Ten nájemný vrah si počkal na Jana Kuciaka a jeho přítelkyni u nich doma. Byl to mladý pár, potom návratu je oba zastřelil. A po té vraždě se na Slovensku rozpoutaly protesty, které tady byly v závěru toho videa a vyústily až k pád Ficovy vlády. Cena pravdy teda byla v tomto případě hodně vysoká. Jak ale čisto, že nyní po 5 letech od té vraždy podléhají Slováci vlastně dezinformacím daleko víc než Česká republika a ruské propagandě. A ta karta se opět vrací do rukou Fica, jako by ten jeden mrtvý novinář nestačil. No, ono je to staré přísloví, stará pravda, ale každá země stojí na hodnotách, na kterých vznikla. A Slovensko bohužel vzniklo v roce 1993 hodně na hodnotách, které tam nesl Vladimír Mečiar. A Vladimír Mečiar byl hodně tvrdý politik, byl to napůl gangster, byl to člověk, který z té země udělal velmi korupční zemi, který dovolil, aby, řekněme, v okresech uchopili moc lidé, kteří se pohybovali opravdu jakoby na hranici gangsterství, ale skutečného gangsterství a politiky. A ta země od 90. let se potýkala s obrovskými souboji tady těchto mafiánů a gangů. Ze začátku to mělo vyloženě tvrdé kriminální rozměry. Já si vzpomínám, že jsem jednou psal, je to 20 let, o desetinásobné vraždě, která se odehrála, tuším, v Dunajské Středě, kdy prostě jeden gang, který měl v tom městě politické zájmy, vystřílil druhý gang, který měl v tom městě také politické zájmy. To znamená, že ta vražda Jana Kuciaka v konečném kontextu není až tak překvapivá, protože historie té země je daleko více, ale podstatně více v posledních 30 letech propletena s tím násilím, s tou korupcí, s jistými lžemi, jako protože Vladimír Mečiar stavěl samostatnost Slovenska hodně na svém vlastním zájmu a jeho vlastní zájmy byly hodně, hodně lživé. Ta situace v Česku je úplně jiná. Takže se vrátím k té otázce. Ano, smrt mladého páru, novináře, za jeho práci je něco, co tu společnost pobouřilo. Ale zároveň na Slovensku ta tradice dezinformací, ta tradice zpochybňování té státní moci, nevěření nikomu, kdo vládne, je tak silná, že opravdu netrvalo ani 5 let a vlastně Slováci začali být nedůvěřiví k čemukoli. Tam se podařilo s pochybňováním čehokoliv, s pochybňováním policie, s pochybňováním soudů, s pochybňováním politiků vyvolat přesně to, o co jde dezinformátorům, vyvolat nedůvěru v demokracii jako takovou. A ti lidé tam dneska už věří v tomu, z čeho já mám největší strach, že by se mohlo stát třeba u nás, asi nestane, a to je, že tu situaci vyřeší jenom někdo se silnou rukou. To znamená autoritář, který začne využívat ty zákony tak, aby omezil svobody a aby omezil spravedlnost, aby omezil fungování demokracie. Bohužel ta tradice na tom Slovensku je tady v tomhle hodně, hodně špatná. No, takhle, ono to s lidstvem je prostě takový, že lidi jsou v zásadě hodně často zlí, mají své nízké zájmy, lžou a tak podobně. To je prostě taková smutná pravda o lidstvu, ne každý je zlej, ale ten stát se tomu musí bránit tím, že vybuduje instituce, které budou neutrální, které nebudou sami o sobě nikomu sloužit a které budou schopny fungovat za měnícího se personální obsazení. Přijde nová vláda, jmenuje nové lidi, instituce stále funguje, stále ručí za svá předchozí rozhodnutí a tak dále. Slovensko vzniklo jako nový stát a spoustu institucí nemělo vůbec, protože byly
československé byly v Praze, čili budovalo je od nuly. Vybudovalo je špatně, vybudovalo je jako slabé. Spadalo to do začátku 90. let, které vy samozřejmě nemůžete pamatovat, vaši rodiče by si jistě vzpomněli, že se každou chvíli nějaký chytrák mluvil o tom, že stát musí být hlavně malej a levnej, jo? Jak kdyby prostě stát byl nějaký autobus, nebo já nevím co, jo? Který se kupuje prostě v nouzi pro to, aby byl hlavně levnej. Stát nesmí být malej, levnej. Stát musí být robustní a musí mít dobře vybudované instituce. Slovensko doplácí přesně na tenhle ten efekt. Jo. A kromě toho několik podpůrných efektů. Když se páte na mapu, tak není vlastně v Evropě stát, který by byl tak excentricky položený vůči centru. Jo. Centrum Slovenska je Bratislava, která je na hranici Maďarska a Rakouska. Lidi z Bratislavy jezdí nakupovat do Rakouska a bydlet do Maďarska, mnozí, velmi mnoho, jako desítky tisíc, jo. A to Slovensko je málo zajímá. To je ten důsledek, to Slovensko, ty elity v Bratislavě, to Slovensko vlastně vůbec nezajímá, jo. Zajímají ty peníze, za které budou žít v tom Rakousku nebo jinde a užívat si světa. A na tom malém Slovensku je to 450-500 kilometrů do toho úplně bídného regionu při ukrajinských hranicích. No tohle nemůže dopadnout dobře. A teď si ještě představte jeden problém, který to jenom zesílil, že zatímco v Česku tady volební zákon určuje při volbách do poslanecké sněmovny volební kraje. V každém kraji se volí zvlášť. To znamená, máte naprostou záruku, že z Karlovarského kraje bude jistý počet poslanců, ze Zlínského, z každý. Na Slovensku není členění na volební kraje. Není členění na volební kraje. Na Slovensku každá strana staví kandidátku o 150 lidech, toho stejno odkud. No tak jaký je samozřejmě výsledek? No, že převažující míře jsou to lidé spojení s Bratislavou, kteří tam bydlí, je formálně třeba mají bydliště jinde. A kolik jich je z Bardějova, z Michalovců, z Vranova Teplou, z Trebišova? No, nikdo nebo jeden poslušnej. To je ten problém. Jo? Vždycky, když ten efekt té slabé instituce zesílíme nějakým institucionálním zesilovačem, nějakým špatným řešením, tak se vlastně dostáváme k tomu, že máme ve výsledku slabý stát a silný osobnost. Ten Fico není silný, protože byl doví jak moudrej. Fico je silný proto, že ovládá příliš mnoho lidí, kteří jsou poslušní, a že má k dispozici příliš mnoho oligarchických peněz lidí, jejichž zájmům slouží. To je ten problém. Čili řešit se to musí teda zodpuštění, ne tak, že tady najednou bude někdo chytřejší, moudřejší, lepší. No. Tím jsem začal, že lidi ho bývají špatní, ale tím, že se vybudují ty instituce a že Evropská unie donutí tenhle ten typ států, z nich Slovensko je jedno z nejhorších, donutí k tomu, aby ty instituce opravdu fungovaly. Mm-hmm. Tím jsme dovršili druhou třetinu debaty a slíbil jsem, že otevřu prostor vám. Pokud máte nějaký dotaz, tak můžete zvednout ruku, doputuje k vám mikrofon. Jestli někdo máte chuť se zeptat zrovna, tak zrovna. Zkušenost z předešlých debat je taková, že posledních 5 minut se zvedne 5 rukou, což už zpravidla nestíháme, takže neváhejte a zeptejte se raději dříve, jinak pak už na vás třeba nedojde. Ale můžu poprosit jenom o ten mikrofon, než k vám doputuje, protože no, my tím, že pořizujeme záznam, tak aby jsme to na něm měli. Aha, to je záznam, dobrá. Takže dobrý den, já bych se chtěla zeptat na teď současnou volbu nového generálního ředitele České televize, který mě trošku překvapil a mám malé obavy, ale možná jenom moje, a chtěla jsem se zeptat, jestli to teda zbytečně, ne, jestli nejsou zbytečné. Mě překvapila tam jeho věta, že on říkal, že by rád, aspoň tak jsem to pochopila, centralizoval zpravodajství České televize, Českého rozhlasu a ČTK. A mě osobně jakákoliv teda centralizace, ve mně jako mám z ní obavy, jak už jsem říkala, a protože samozřejmě jedno vedení můžete lépe ovládat než vedení 3 subjektů, a potom mám obavu, že by se mohlo stát, že by všechny 3 tady ta média, tak by vlastně informovala jenom o tom tématu, které by to jedno vedení určilo. A trochu mě taky překvapilo,
že mluvil o tom, že by reportéři ČT měli mít nějakou obnovu, nějaký nový restart nebo něco podobného, což jsem vždycky říkala, že politici nadávali na reportéry ČT a reportéři si, nebo veřejnoprávní televize si to dokázala uhájit. A teď mám obavu, že samotný ředitel by mohl pomoct těm politikům, kterým se to teda dosud nepovedlo. Chtěla jsem se zeptat, jestli ty moje obavy jsou zbytečné, anebo jestli třeba něco podobného sdílíte i vy. A já jenom poprosím o neširokou odpověď. Jo. No tak, jo, já Jana Součka neznám, jo. Petra Dvořáka znám, ale obecně je nezdravá situace, když někdo tam byl už dvě období, 12 let a měl by tam být třetí, to není úplně ideální, jo, obecně. Ale uvidíme, nevíme. Jo. To k tomu zpravodajství. Z toho, co jsem zaznamenal, to je míněno tak, že by zpravodajský web, zpravodajský webový portál měli dělat tyhle ty tři instituce dohromady, což smysl dává. Určitě smysl nedává a nejde asi připustit, aby dělali zpravodajství jako takový. To si myslím, že takhle nevyznělo a taky by s tím museli ty ostatní instituce souhlasit a to by s tím jistě nesouhlasili. V tomhle smyslu, kdyby to směřovalo k tomuhle, tak by to problém byl, ale já jsem nezaznamenal, že to k tomu má směřovat. Samozřejmě tři ředitele ovládat teda hůř než jednoho a když se vrátím ke Slovensku, to je další problém. Slovenská televize, Slovenský rozhlas jsou sloučeny do jedné instituce a lze je ovládat přes jednoho člověka. Jo? Problém za problémem a můžete to přesně popsat. Já souhlasím s váma, že sjednocení, že by bylo na škodu. Bylo by to jednoduché ovládnout. Já si myslím, že teď nejsme v situaci, kdyby se to pokusil někdo ovládnout, ale ona může nastat. To znamená, že tady to je hloupost. A i kdyby to pan Souček myslel nějak skutečně ve smyslu sloučení toho zpravodajství, tak se mu to stejně nepodaří. Myslím si, že všechny ty instituce jsou dostatečně silné, aby se tomu ubránili. A pokud je o samostatné reportéry, on mluvil o refreshi, jaksi o nějakém občerstvení, pod čím si můžu představit cokoliv, ale samozřejmě je to velmi silný investigativní pořád, který by měl přežít, který má velkou sledovanost a který přináší velmi zajímavé informace. A také si myslím, že to postavení toho zpravodajství v té televizi je natolik silné, že to reportéři přežijí i přes pokusy pana Součka. Já ho taky nějak zvlášť neznám, ptal jsem se na něj lidí v Brně, ale ty názory jsou natolik rozlišné, že nevím. Ale nemyslím si, jako mě to překvapilo ta volba, ale nemyslím si, že by tady byla svoboda slova panem Součkem ohrožena až příliš. Ono to souvisí trošku s naší debatou zítřejší, která bude, a dnešní, než dnes večer, která bude věnovaná genderu. Marek Wollner, který působil v reportérech ČT, tak byl taky kdysi hostem Zlínského jara a odešel po tom, co byl obviněn z toho, že se nevhodně choval k jedné ze svých kolegyň, s tím, že ten případ ještě není nějak jako vyjasněný, ale vyjádření toho nového ředitele bylo teda to, že odůvodnil ten refresh tím, že když to všichni teda tam viděli a byli toho svědky a součástí, takže by to asi chtělo provětrat teda. Takže jsem taky zvědavý, protože považuji ten pořad stejně jako 168 za ten nejkvalitnější v televizích, co vůbec máme a který právě dohlíží na to, aby politici byli pod kontrolou. Další dotaz nějaký, jestli se někdo ještě přihlásí, tak přemýšlejte, můžete v průběhu těch debat, já samozřejmě mám, nebo pokračující debaty, já mám samozřejmě otázky připravené až do konce, ale budu rád, když je budete klást spíše vy než já. A to další téma, které jsem chtěl otevřít, jsou dezinformace. V těch se ve veřejném prostoru objevuje skutečně velké množství a hodně patrné to bylo v souvislosti s uprchlickou krizí, případně covidem nebo nyní válkou na Ukrajině. Někteří ty dezinformátoři byli za to šíření těch poplašných zpráv také již odsouzení. Takový příklad je Jana Peterková, která šířila dezinformace o úmrtí seniorů po vakcinacích právě proti covidu a také o tom, že vojska NATO obsadí Česko a budou střílet na děti.
které se budou chtít dostat na dětská hřiště, nebo že zastřelí každého, kdo se odmítne nechat odvést k očkování proti koronaviru. A já poprosím o video ze soudní síně, které je poměrně nedávné, kde se právě také rozhodovalo o odsouzení té paní Peterkové. A odložilo se to, protože Kopílek Novotný, že má krytí Rakušana a Fialy, ale před zákonem si přeci musí být všichni rovni. Teda nakonec 2 roky na té chodbě toho soudu se sešla asi dezinformátorská scéna z naší země, také dostala pokutu 250 000. Já jsem si vždycky dal otázku a tu vám položím tedy, jakou mají motivaci ty dezinformátoři, případně jestli teda jsou placeni z nějakých pochybných zdrojů, jestli se potom pídili jako novináři. No tak v respektu sledujeme tu dezinformační scénu, prokazatelně dezinformační scénu, která zveřejňuje nepravdy, lži, manipulace a další záležitosti už od roku 2016. A ono se to dá rozdělit velmi jednoduše na 2 skupiny. Podstatná část dezinformační scény jsou lidi, kteří částečně věří tomu, co říkají a dělají to kvůli penězům. Dělají to kvůli penězům, protože se na tom dá vydělat. Ty dezinformační weby mají relativně velkou sledovanost a dá se na nich inzerovat a z té inzerce a z podpůrných peněz, kterým posílá spoustu najímních lidí, kteří si myslí, že tyhle dezinformátoři bojují za jejich pravdu, tak na tom se dají vydělat peníze. Je prokazatelný, že řada lidí, kteří vedli či vydávali nějaké dezinformační weby či něco podobného, takže to dělá kvůli penězím. Tito lidé se kvůli těm penězům často rozhádají, když vydělají dost peněz, tak odejdou. Druhá část dezinformační scény, která je nebezpečná, je vlivová dezinformační scéna, která je často financována ze zahraničí. Velmi často to bývá Rusko, bývá to Bělorusko, občas jsou tam nepřímé finance z Číny, prostě z dalších zemí, které se snaží tady v tomhle prostoru v střední Evropy získat nějakým způsobem vliv. Tam často ty lidi ty dezinformace šíří prostě proto, že se jim to hodí, mají z toho taky peníze a část z nich je přesvědčena o tom, že to je pravda. Nejhorší část ty dezinformační scény, tohle, co říkám a co vím, vzniklo až po velkém pátrání, po mém velkém přístupu k informacím třeba tajných služeb, policii a tak dále. Na dezinformační scéně je podstatné něco, o čem mluvil tady Petr předtím, že většina dezinformátorů, těch hlavních, který šíří ty informace, pracuje v anonymitě, nepodepisují svý články, nevíme, kdo je vydává, nevíme, kdo je platí. Vy si můžete ověřit pravdivost článku právě tím, že to napsal někdo, komu věříte, koho znáte, když mu nevěříte, můžete ho žalovat, můžete se s ním soudit, můžete chtít po něm velké peníze. Jak můžete chtít ale velké peníze po někom, kdo píše prokazatelné lži, ale prokazatelné lži, že byste to u soudu okamžitě vyhráli, když ten článek je nepodepsaný, nebo je podepsaný anonymně, ten web nemá žádného vydavatele, doména je nedohledatelná a tak dále, a tak dále. Je to skryté. Ty lidé pracují konspirativně
A zároveň je tam docela velký dosah. Dnes vyšlo, když si kliknete na Seznam server, tak dnes vyšel seznam hlavních organizátorů tady téhle dezinformační scény, je jich tam popsaných asi 20, musel bych to přepovídávat, ale ke každému je příběh, proč to dělá nebo nedělá, a ty příběhy jsou velmi často smutné. Zkuste si to přečíst. Já k tomu doplním dvě věci. Jedna, která si myslím, že velmi té možnosti, aby se tahle dezinformovala, velmi pomáhá. Jedna věc, kterou nevím úplně, jestli řeknu srozumitelně, ale absence univerzální jurisdikce na internetu. No, takhle to řeknu. Jestliže si někdo založí stránky na jiné národní doméně, ale zároveň tu stránku má v češtině, tak pro český úřady neexistuje způsob, jak se domoci zastavení toho webu, protože neexistuje ta univerzální jurisdikce na internetu, čili budou říkat, no to je prostě registrovaný na ostrově americká Samoa, jo? Musíte se obrátit tam. No je to absurdní, protože to je určený jazykovou verzi jenom výhradně pro český publikum, a ať si teda anglickojazyční verze řeší prostě společně národní regulátoři států, Spojených států, Británie a další zemí. Jo, je to taková jemná právní věc, ale říkám to proto, aby jsme si tady vlastně taky demonstrovali, že někdy zdánlivě nevýznamné právní okolnosti strašně zesilují ten efekt těch dezinformací. A druhý aspekt, teda vážení, já jsem vlastně strašně na to video naštvaný tady. Jo. Úplně prostě, já prostě to nemůžu skoro věřit, že to někdo, kdo má zodpovědnost a ještě k tomu rozum v hlavě, že to je schopný pustit na Novinkách.cz. Jaký je sdělení toho videa? Sdělení toho videa je, že někde u soudu je chaos, že si tam každý dělá, co chce, že se tam lidi překřikujou, že soudce utíká a že vlastně stát je úplně bezmocný. No co to je za sdělení? Tam není žádná věcná informace. Ta by podle mě zněla. Takhle my jsme to vystřihli, jo? No, takhle, ale to přece ta emoční jasně, váha, jasně, která vede k šíření, je obsažena v těch záběrech. To, že jste něco vystřihli, to v tom není významný. Jo? To sdělení, toto by se vůbec nemělo šířit, mělo by se šířit prostá informace. Dezinformátorka Jana Peterková se svým příznivci se pokusil narušit jednání soudu. Soud ji nakonec odsoudil k tomu. To je podle mě agenturní zpráva, ta se má šířit. Každý, kdo šíří tyhle videa, se podílí na dezinformacích, protože jim zvyšuje takhle sledovanost. Tak, to jste mi nahrál na další otázku, ale já se sebezapřením se zeptám, jestli někdo se nemá zájem položit nějakou jinou, přeci jenom. Naštěstí nemá, pardon. Já jsem teďka natěšený na tu otázku. S tím, že vlastně ono to nahrává, kde je potom ta svoboda toho slova, o které jsme se bavili na začátku. Tady ta zpráva byla samozřejmě rámovaná tím, že nějak reagoval ministr vnitra, že jako jestli to proběhlo z hlediska té ochranné služby správně, nesprávně, jak pak probíhaly ty následující jednání soudu, kde už by to bylo lépe připravené a tak dále. Ale poprosím o puštění ještě jednoho videa, které souvisí s tím, co navázalo vlastně na ty lidi, dezinformátory ohledně covidu, tak teď samozřejmě přišla do hry Ukrajina a objevil se tady takový jako novotvar v podstatě, nebo staronově zaužívaný jako míroví štváči. To jsou ti lidé, co organizují ty protesty za mír, třeba na Václavském náměstí, nebo chci mírové, se jim taky říká. A jedno video právě z té demonstrace na Václavském náměstí si pustíme a pak tedy konečně položím ten dotaz. Prosím, jo. To zhromáždění jen pokojně rozejdeme, budeme vládě jen pro smích. Je třeba je pořádně vystrašit. Navrhuji po skončení tohoto zhromáždění odstranit z fasády Národního muzea ukrajinskou vlajku. Toho
hovoří, nebo kdo vyzýval k tomu stržení té vlajky, se jmenuje Jaroslav Popelka, shodou okolností tady kousek, z Holešova s tím, že, nebo respektive za Holešovskou výzvou stojí, to už je dávně, ale ta věc měla pak dohru, on na tu výzvu ty lidé reagovali a skutečně DAF teda, pokud jste to viděli v médiích, tak šel k Národnímu muzeu a snažil se dostat dovnitř, aby teda strhli tu vlajku. Proběhlo tam potyčka s policií a s tím, že tam někdo byl, myslím, i zraněný z těch policistů. Pouštím to proto, protože Jaroslav Popelka byl taky odsouzený zrovna v tomto týdnu, byť nepravomocně, dostal, myslím, 4 měsíce nepodmíněně a v souvislosti s tou Peterkovou, která už teda byla odsouzena pravomocně, tak mě právě napadá to vrátit se úplně na začátek naší debaty, kde vy jste nějakým způsobem hájili svobodu slova, Jaroslav Spurný velmi plameně v půli té debaty, tak kde vlastně ta svoboda slova je, když ti lidi nemůžou říkat, co chtějí? Tak svoboda slova, říká to i ústava, není bezbřehá. Svoboda slova končí tam, kdy to slovo vybízí k násilí, kdy vybízí k nenávisti, kdy vybízí třeba k zabití z rasových důvodů, z náboženských důvodů, z jakýchkoliv podobných důvodů. V okamžiku, kdy se začne tady tohle dít, tak prostě všechny vyspělé země na tohle mají své vlastní zákony, je to trestná činnost a už to není svoboda slova. Svoboda slova není popírání holokaustu, podobné záležitosti. Vy můžete mít názor jakýkoliv, ale pokud tím slovem veřejně vybízíte lidi k násilí nebo k popírání naprosto zjevného násilí, zjevného mučení, vyvražďování lidí, tak v ten okamžik je to trestné, protože je to zcela zjevná nepravda, která může vyvolat vaše zkreslené, jak bych to řekl, vnímání dějin a vnímání hodnot, které vlastně drží tuhle společnost a nejen tuhle společnost, naše právo na životy, které chceme žít. Děkuji. No, já to vezmu úplně z jiného konce. Podívejte se, svoboda slova se dá vysvětlit asi tak, podle vzoru, jakým posuzuje spory o svobodu slova Evropský soudní dvůr. Ten každou tu věc zkoumá nejprve z toho hlediska, jestli obsahem toho sdělení je skutkové tvrzení nebo hodnotový soud. Buď to je to skutkové tvrzení, nebo je to hodnotový soud. Když je to skutkové tvrzení, tak skutkové tvrzení musí umět autor doložit a prokázat jeho pravdivost. Jo, to znamená, nemůžu tvrdit, že se stal skutek, který se nestal, proto skutkové tvrzení. No. Hodnotový soud je v trošku jiné roli, protože to je to, čemu říkáme česky zjednodušeně názor. Jo. Názor nebo hodnotový soud každý může mít svůj, protože každý má jinak uspořádané hodnoty, ale ten hodnotový soud nesmí vstupovat do práv jiných. To znamená, jistě je obsahem může být, legitimním obsahem hodnotového soudu je, že si myslím, že má nějaká věc dopadnout nějak, nebo že někdo je lepší než někdo jiný, nebo že ve volbách má vyhrát ten a ten. To je hodnotový soud, v pořádku. Ale obsahem hodnotového soudu nemůže být to, že nějaké etnikum má být pronásledováno nebo vyvražděno, nebo něco, nebo že jiné etnikum má být preferováno, nebo že lidé s modrými očima mají dostávat zvláštní příspěvek na pěstování svých modrých očí. Jo? Prostě to nemůže být obsahem hodnotového soudu. Jo? A ten Evropský soudní dvůr takhle už má celou řadu takzvaných judikátů, čili nějakých rozhodnutí, které se zohledňují v dalších sporech. A to je vlastně docela dobrý návod, jak to vnímat. Jo? Cokoliv je mimo skutkové tvrzení a mimo hodnotový soud, tak se vlastně musí vnímat velice přísně a není chráněno, to je důležité, není chráněno ustanovením o svobodě slova. Mm-hmm.
nějaký dotaz? Já jsem kecal, já budu skutečně rád, když se přihlásíte, ale nevidím nikoho. Já bych se posunul teda úplně na závěr naší debaty. V těchto dnech začala ukrajinská ofenziva a úspěch té ofenzivy nebo vůbec úspěch Ukrajiny v tom konfliktu dost závisí na tom, jakým způsobem bude podporovaná z těch ostatních zemí, jaká bude podpora taky veřejnosti v těch zemích pro tu pomoc té Ukrajině. Čili je to naprosto klíčové. Já sám osobně jsem byl překvapený po začátku té války, že se společnost takým způsobem semknula napříč Evropou i u nás. Typoval jsem, že to vydrží pár měsíců a už ta válka trvá druhý rok. Je vidět, že jiná nálada je právě na Slovensku, jiná v Maďarsku. A záleží dost právě na tom, na té veřejnosti a na jejich náladách, jestli se to tedy udrží. Doprovodil bych to posledním videem dnes, taky z nedávné doby. Jseš Rusko? Je Ukrajinsko. Ukrajina je kurva. Co ne? Ukrajina je blbá. Rusko? Ne, Rusko je lepší. Rusko je silnější. Ne, lepší je Rusko. Rusko je govno. Že až bylo dvě všechno. To já budu muset. Já si vypustil do křivky. Toto byl jenom nějaký příklad nějakých nálad. Poplivaná holčička ukrajinská, která teda čelila útokům ostatních dětí, které obhajovaly Rusko. Ty děti byly české s tím, že zřejmě to neměli ze své hlavy, ale je to jenom výsek nějakých nálad, který může být podstatný, nemusí být podstatný. Máme tady nějaké průzkumy veřejného mínění, ze kterých vyplývá, že pořád jako výrazná většina české populace skutečně fandí té Ukrajině, aby v té válce obstála. Nicméně dotaz závěrečný mám, jak těmto náladám čelit, případně jak je mírnit a jak vy novináři s tím pracujete. No ty nálady se samozřejmě nedají mírnit, není čelit nějakým ideologickým soubojem, to zase záleží na faktech. Tady tenhle samotný případ dopadl vlastně happy endem, ta škola celkem okamžitě zasáhla, setkala se s rodiči, tu holčičku potom přijal prezident, takže jaksi symbolicky to bylo vyřešené. Já nemůžu brát nikomu názor, kdy si někdo myslí, že za válku může Ukrajina, nebo dokonce, že za válku může Západ, že by bylo možná lepší, kdyby vyhrál Rusko a tak dál. Tady tohle opravdu už není souboj, protože oni, ty lidé na ten názor mají právo. To už je potom jenom souboj faktů, kterým já musím přesvědčivě dokázat, že to, co se odehrává na té Ukrajině, se dotýká nás, dotýká se Evropy, dotýká se prakticky celého světa a že jaksi průběh a výsledky toho souboje ovlivňují nejen dění v Evropě, ale myšlení každého z nás. V okamžiku, kdy si tak nějak zvykneme na to, že tam jsou běžně znásilňovány ženy, že jsou tam vražděny děti, že připadá nám vlastně nezajímavé, že desítky tisíc ukrajinských dětí bylo odvlečeno na převýchovu do Ruska, což je vlastně nacistická záležitost a tak dál. A vlastně nás to nebude zajímat a budeme si říkat, ježiš, ať už je ty války konec, jako stojí nás to peníze a podporu a furt tam posíláme ty zbraně. Ne, my musíme vidět to, co se stalo, co se tam děje, jaký to mělo výsledek a musím to znovu opakovat. Tady v tomhle necítím sílu veřejnosti v ideologických bojích, v nadávkách na Rusko, v podpoře Ukrajiny nebo v podpoře záměrů USA dodávat tam zbraně, ale ve vysvětlování těch základních hodnot, jako je spravedlnost, jako je svoboda, jako je respekt životu k ostatním a to všechno evidentně Rusko prostě nerespektuje. No, já nebudu to video komentovat, ale válka je vždycky obrovským zdrojem nenávisti. Plodí nenávist, která se rozleje po krajině na dlouhá léta. A hrozně těžko se s tím pracuje, protože tu nenávist vrátit zpátky za tu
za tu hráz je prostě velmi těžký a většinou to vyžaduje, aby ty společnosti prošly nějakým dlouhodobým ozdravným procesem. A ta nenávist se samozřejmě netýká v téhle situaci jenom Ukrajiny nebo Ruska, rozlévá se prostě mnohem šířeji. A já moc nevím, co s tím, a vidíme, jak se to projevuje různě, jak se to projevuje i právě na emocionalitě těch dezinformací, na všem možným. A já se pořád říkám, že o tom musím něco napsat, nějakou fundamentální úvahu. A vždycky přemýšlím, jak to uchopit a kde udělat ten první krok, tak jenom řeknu, kde si myslím, že se má udělat. Jo? Aby se nikdo z nás neradoval z něčí smrti. To je celý. Děkuju. Tím jsme naplnili čas pro dnešní diskuzi. Zároveň taky ten závěr byl věnovaný Ukrajině a docílili jsme tak nějakou závěru v tom ocenění té pravdy, když to tak řeknu. A také bych rád, abyste odcházeli svědomím, že záleží na každém z nás, kdo je ochoten za tu cenu nějakým způsobem něco udělat. A zároveň taky i v případě té Ukrajiny je to teď velice naléhavé, takže záleží na každém z nás, jaké informace si najde a jak je má ozdrojované a jakou pravdu si teda vytváří pro sebe sama. Takže vám v tomhle přeji, aby se vám to dařilo. A také děkuji našim dnešním hostům. Petr Pospíchal, Jaroslav Skurný. Děkuju také vám, že jste dorazili, a pokud budete chtít, dneska ještě pokračujeme tedy večer diskuzí o genderu a zítra dopoledne opět pro školy. Přeji vám příjemný zbytek dne. Na stranou. Jenom tam je teď a pouzí, tak já...